Tak dobrý večer. Já bych vám dneska chtěla tady představit projekt, na který realizuji už 2 roky ve své kanceláři na Akademii výtvarných umění v Praze. Je to série výstav někdy na AVU, která mi pomáhá naplnit můj kurátorský impuls, kterému se nemohu teda vzhledem ke své funkci teď věnovat, ale který hlavně vyřešil takovou díru po obraze, která mi tam v té kanceláři vznikla. Já jsem se totiž stala prorektorkou po Vladimíru Kokoliovi a on mi tam nechal takový nádherný obrovský obraz. A bohužel ho pak tedy po 3 letech prodal a já jsem tam zůstala opuštěná prostě s dírou po obraze. A tak jsem přemýšlela, jak ji zaplnit a napadlo mě právě tam začít realizovat výstavy. A rozhodla jsem se je vlastně věnovat umělkyním, které jsou nějakým způsobem spojené s AVU. Protože ta moje kancelář se nachází v 1. patře hlavní budovy, kde sídlí malířské ateliéry, tak v tom 1. roce jsem vlastně udělala několik výstav skvělým malířkám, Alici Nikitinové, Lence Vítkové, jejíž obrazy vidíte právě teď, a Patricii Fexové, které vlastně podle mého názoru by mohly být pedagožkami na AVU. AVU pořád má ten problém, že vlastně má v tom pedagogickém sboru docela málo žen umělkyň. Všechny tyto ženy, které jsem jmenovala, vlastně spojuje střední věk, malé děti a různé rodinné záležitosti, takže bohužel ani jedna z nich se pak nakonec do konkurzu na malířské ateliéry nepřihlásila, což mě tedy velmi, velmi mrzelo. I vzhledem ke kampani, která pak probíhala na AVU, celá AVU je polepená takovými nálepkami, kterou za chvilku uvidíte. Jedna z nich se objevila i teda na mých dveřích, což mě trošičku naštvalo, protože jsem se opravdu snažila, aby se ta situace změnila. Teď jsem mluvila trochu rychlejc, tak tady je ta nálepka, tím je do dneška polepená celá AVU a bohužel dodnes opravdu žádná žena malířský ateliér nevedla. Poslední výstavu v tom 1. roce jsem věnovala Evě Koťátkové, která, jak je významnou absolventkou AVU, jak vidíte na téhleté fotografii, také má malé dítě, takže patří mezi ty ženy, které vlastně trošičku mají ten limit jako pohybovat se na té scéně. Ona tu moji kancelář proměnila v takový menší lesík a v něm nainstalovala své kresby, koláže a různé výstřižky. Během té vernisáže tam pak probíhaly 2 performance. Jedna se odehrávala na mém balkónu, kde si mohli ti návštěvníci poslechnout takovou audionahrávku s návodem, jak se stát ptákem. Naštěstí nám nikdo tedy neuletěl. A ta druhá performance probíhala po celý večer přímo pod mým pracovním stolem a pak vlastně ty její pozůstatky tam zůstaly jako součást té výstavy celý ten měsíc a půl. Já jsem pak přistihla naší paní uklízečku, že nenápadně postupně tu hromadu toho těch výstřižků vlastně zmenšovala a snažila se tak jako nenápadně uklízet. Já se vždycky snažím, aby ta vernisáž byla takovou jako otevřenou společenskou událostí, aby se tam mělo možnost potkat vedení AVU s pedagogy, studenty, s dalšími zaměstnanci a samozřejmě s přáteli vystavujících. Vždycky chci, aby tam byla i nějaká hudební performance. Tohle je třeba Lída Forbelská, Jindřich Ptáček, kteří zahráli na výstavě Janky Vidové. To už jsou záběry z toho 2. roku, vlastně z letošního akademického roku, kdy jsem se rozhodla věnovat ten prostor
předsedkyním trošičku starší generace, většina z nich jsou spojeny vlastně s 90. lety. Tohle jsou obrazy Jolany Kahounové, velmi zajímavé všestranné malířky, která tam vystavila i své malby na skle, které maluje v plenéru, což je docela jako zajímavá věc, když si představíte, jak vlastně s těmi skly putuje krajinou. A zajímavé je, že se vlastně na ně i přichytává do té mokré barvy různý pil a tráva, lístečky. Toto jsou záběry už z výstavy Janky Vidové, což je další umělkyně, významná videoartistka z 90. let, která vlastně pak se z té scény téměř na 10 let musela stáhnout kvůli nemoci. A to je vlastně takové téma toho letošního roku, kdy dávám prostor umělkyním, které nějakým způsobem vlastně ztratili s tou scénou kontakt. Tohle je výstava, která probíhá právě teď, je věnována Markétě Vaňkové, další hvězdě 90. let, velmi radikální, zajímavé umělkyně, která se před 10 lety odstěhovala na Sicílii, takže také tady absentuje. Na tu výstavu vás srdečně zvu, trvá ještě do pátku. No a na závěr bych chtěla poděkovat všem, kteří mi pomáhají ten cyklus realizovat. Adéle Svobodové, která je autorkou grafického návrhu, Slávce Sobotovičové, která mi od začátku pomáhá s koncepcí toho cyklu, technickému oddělení AVU, bez níž bych nezvládla ty výstavy realizovat. A samozřejmě i Radku Dětinskému, fotografovi, na jehož snímky jste se tady dneska večer mohli dívat. Takže děkuju.